Marta Kubišová, úžasná zpěvačka a symbol českého národa, oznámila konec kariéry a převzala Suprafonu za své poslední album Soul zlatou desku. Tato výjimečná osobnost se svými fanoušky a svou bohatou kariérou rozloučí sérií koncertů v 6 českých městech. Přijďte se v rámci turné Marta naposledy rozloučit s pěveckou dráhou Marty Kubišové.